Děkujeme. Já nehraju žádné jiné role než ty vysněné. A jestli pro mě byla Carmen ušitá na tělo, tak mám pocit, že tohle je další. Velmi se omlouvám za spuštění. Právě jsem dávala ochladit jablkový koláč na okenní parapet. Ukazuju rekvizity. A ano, správně míříš. Čarodějka v kuchyni a gymnastka v ložnici. A někdy naopak. Ne. Já jsem pořád tady a pořád tady kvičím. My jasné barvy nenosíme, jasné barvy jsou pro lidi, kteří nemají žádný vnitřní život a postrádají představivost. Volné to tady šlo. Jo, Paříž teda mám ráda moc. A stejně inspirace pro mě je největší tady v Čechách nebo Československu. Já jsem československá zpěvačka. Tajnosti jsou nepřátelé vážně. Říkat tak u nás osvobodí. Já nevím, jestli jsem něco neřekla, řekla, nevím. Cože? Já nevím, jako, ale já jsem ženská, takže jako jestli mi tajil, že jsem dneska byla špatná, tak mi to nevadí, chválil mě a já bych u toho to nechala, jako já bych ho nechala, ať chválí. Nám, že nám se může lhát v některých věcech, dokonce mě dneska chválil i choreograf, tak nevím. A děcka. A děcka. Promiňte, kde pak tady máte holčičí pokojíček? Měli jsme. Ale všechny lehly popelem. Pojďte, pojďte, drahá, já vás tam dovedu. Teda je to hrozně, ale je to pravda, ale je to prostě voda. Ale fakt voda. No, protože já jsem zjistila, že když nevypiju svých, nevím, 2-3 litry vody, tak se necítím dobře, takže já ráda opravdu hlídám si to. A pozor, musí se pít jenom do 5 do odpoledne, pak už to není dobrý, pak už se může pít alkohol.